Vážení Emilia, já vás vítám opětovně u dalšího dílu. A tady s dětskama, možná, že stihneme ještě nějaký další díl. A pokud by další díl nebyl, tak je možné, že budu stavět sám třeba něco jiného. A tak, se mnou je tady Anetka. A můj syn Dominik. Zdáč. Dneska dostavíme tady tu budovu se skladem. Takže vy neuvidíte, vy vidíte až stavbu, nebo kousek uvidíte, že jakože jsme šli těžit dřevo, ale když tam nic zajímavého nebude, tak to bude zapauznuté. Zabere nám to minimálně tak půl hodiny, tak aby to bude mít během mžiku, jako když stříhnete přes kameru, nebo v editoru a tak dále. Tak. Dostali jsme se konečně do lesa, zase o 10 let později v podstatě. Řekl to ne, jo. Jabrčko je moje. No, jak si sbír jabka. Ty padají starý z dubu. Tak budeme jít. Víš, jak bych to řekl, zavři pusu, nás to nezajímá. Bude noc. Dobrý pusu. Tak jo, pak se vám ozvem. Další prase v noci v lese. I jak se kácí, jak se nese. Ach jo, Jenom stak. Stak dubovýho a břízy mám přes čtvrtku, takže. Tato, to je moje. Lidi to neberem. Pracujeme všichni spolu. Aby můj stromek to udělala sama. Jo. Ti pomůžu. To máš? Pacha pavouk. Kde? Za tebou, Domino. Jo. Tak. Máme string. Pojď po něm. Já nemám meč, takže. Mám poslední hápo. Jdem se vyspat? Ne. Ne? Tak pokácíme celý tenhle háječek, jo? Možná. Jo, tak asi ne, no. Dvě jablíčka už mám v žaludku, stačí to? Ne? Nestačí? Okay. Tak. Ale u mě Steve ani jeden není. Což je fajn. Zase je má. U mě se pořád Steve'ova. Jo, tak seš Steve bugnutý, no. Koukej. Čuňáci, mám hlad. Pojď sem, půjdeš na porážku. Pojď mi to. Takže vážení, zatím jsme stále na dřevě. Na těžbě dřeva. Ale už se chystáme domů, jo. Jo. Aby jsme to všechno stihli. Nedávám. Co to tam koupeš? No, teďka dostane přes zobák. Veselý zombie. Utopený. Dám něco driftu? Hele, tak jdeme stavět, jo? Připravíme si materiál. Ten asi, že jo? Hej, jak to, že tu nemáš stůl? Tam to dala. Jo, dala to nahoře. Tak fajn, paráda. Tak. Materiály. Akáce, že jo? Jo, akáci. A vypad z nich domů. Říkám si, že k nám... Někde skočí prsklo. Ne to. Ne, ale proč to děláš takhle? Takže boky, ne? Já nevím, teďka jsem o jedno, vejš. Tady má být kobl, který nemám. Pojď se dal o jeden
bytavá. No jasně. To tady nebude tmá, ne? Tak já jdu pro ten ten, jo? No běž pro sklo, jo? Tady to vychází trošku divně. A ty si dočistí tady, tady tu plochu, jo? Jo, jo, udělám dřevo rychle. Já si udělám plochu. Udělal sklo. Tak. Klidně vem celý. Kdo jsem dal tu? Já ne. Udělal Anetka. No, to budeme muset pak opravit. Ne, já si zpízej. No a z čeho to jinýho je? A co by to bylo? Tak můžete. Čekaj, na tohle se přepnu. To zvládám. Co teď mám dělat? Teď můžeš odpočívat, dát si lehátko. Je to tak asi lehátko. Pomohem. Pomohem. Tady máš to? Je to trošku rozšiř, no, o jeden. Tady. A? Ne? Jo. Tak. Já musím ho takhle spravit. Tady udělám okno. Ne. Já tam nevidím teďka. Tady by měla být stěna, já se tady vykoupu. No to líbí. Já jsem se na Hermana, opaluju se. Hned se opaluje, vypaluje, tady ten blok dej pryč. Nebo spím. Spíš či spíš? No spím a nebo musíku. Protože se opaluju. Jo, opaluje se v noci. Ten, co je tady předsunutý a někdo má koubel, aby to tady dorovnal. Nemám. To je super. Mám jenom sklo. Takže někde musím narychlo vymyslet schody. Já si opravím jenom tohleto. To je jaký? Kde je toto za ten? No, už je tmá, jdem se vyspat. Budem pokračovat. Proč jsou tady díly? Jo, takže já budu mít tři ty, že jo? Ne, rozbij to jedno. No, dole? Aha. Tady dole. Tady! Jo, a tamhle vedle. Já chci tady taky bydlet. Tady bydlím já. Ne, budu bydlet tady. Hlavu si dneska. Já jsem spadnul. To je sama creeperovina tady. Jo. No, nazdary. Tady může být celý třeba. Tady kde jsem? Nevím, kde jsi, ale teďka na to nemám čas. Takhle jsem to nechtěla, to je jedno. Tě nestěžuj si. Darovanému koni na zuby nehleď, to se neznáš? Já jsem nešla pod vodou uhlíka. To je možný. Jsem hladný. Je to v pideli. V pideli. Nedovolu si na mě. Tak je to tři vysoký, je to tři. Tohle dej, tady ten dej pryč. Na mě, říkám. Tohle. Ona ti tady ničí to, mama, ničí tady zahrádku. Jo. A tady taky? Rádi, tak. Ale to jsou dva bloky. To jsou tři. Ne, to jsou tři, víš. Kde? Jsou všude tři. Jsou. Jsou. Jdu na výpravu, jo? Jo, běž. Tak. Jo, tak já jsem to taky chtěl udělat. Tam. No, já to prozatím udělám z akácie. Takže já bych... Tak mě nečokl. Jo. Op. To mě nepad čokl. Pomoc. A popravíš to tam. Tak. Kdo? Tvoje čukla. Tak proč je běž, když nás mohli chránit, že jo? No. On tam
tam je čokl. No, tam je čokl, no. No, ještě jeden. Na kláce máš? Tohle chceš? Ne, ty pukne, nebo to ne. No, jsou slabý, ale dobrý. Tady to potřebuješ. No. Na maso. Tady je to, veš, ty jsi to dal, ty jsi to dal, veš, tady. No. Dal. To jsou 4 bloky. No, tak to musí být 3, no. Aby jsi se nebouchal do toho. Ty do nebudeš hlavy. Bouchat do hlavy, kdo by se bouchal do hlavy. Já tady zabijím kravičky. Nezabij kravy. Jo. Potřebujeme maso, ne? Nezabij to. Potřebujeme maso. Potřebuješ maso. No. Je to tak. Lezina. Že tady to mám dát pryč nebo co, když tady jsou 3? Ne, ty mě nechápeš, tady vzadu. Kde jsi? Tady vzadu, no tamhle ta stěna. Proč tam to nebouhne jako? Ach jo. Tak a schody budou... by mohly být někde tady. Dva. Nebo žebřík tam. Já budu mít dva patra. Dva patra budeš mít. Dva patra. Budeš mít dva patra. No. Jo. Dva patra budeš mít. No. Jsi správná Čecha být. Dal jsi to blbě. Ne, nedal jsem to blbě. Tak nevím, proč jsem dal skloubíš. Protože to nevadí. Tak. Taky jsem má udělá... Akáciový ty. Když tam dám ten slab, tak to neotevřeš, ne? Myslím, že to nejde. Ne. Ne. No. Vás pršu mě, ne? No, jiný podnebí, jiný mrav. Tak to. Nahoru. Tak a prostě. Že... Takhle je. Ty co tady? Jo, tady mají být okna ještě, že jo? Nebo co to? Tak. Míra mata. Udělej to stejně, jak je to na téhle straně, jo? OK. Jej, došli mi slabý, babi. Nebyš to tak vrátit? Jo, už pochopil. A tady máš tak. Dobrý, už jsem si... Kemňáci ke mně chodí. Už jsem si udělal. Kravičky. Nezabíjej kravky. Maso! Prase. Prase stálo na tarase. Zluboka se smálo. Mám tam dát skla? No. Ten? A zase vůbec pršu mě, ne? Vyzkoušíme, jak to bude vypadat. Vás prší, já tam u mě, ne? Jo, vlastně, abychom mohli udělat jako jak... Mám 11 a 15. Nebo to mám sundat? Moment, přemýšlím. Přemýšlím na hlas. Okay. Tady to potřebuji dát, vejš. Tenhle dej, co se položil ten první dej na pryč, jo? Dobrý, taky zabijím, jo? Tady by byly ty. Ovečko! A jsem mohl dát celý, no. A říkal jsi, že to bude druhý patro. No teď jo. Tady budeš mít druhý patro, ale bude kombinovaný jinak, ne? No, já nechci ani. To je ze spoda. Tam no. Můžeš, může taky foukat, ne? Já mám to pandu, no. Ale do killu. Našla jsem pandu.
To vzácný, jo. No, ježiši, malá lama, ježiš. No. Tak neumírej. Já se sebou vám postavu. Zase žvatlaš jak tetka. Už si vám u sebou postel. A tak si vej postel, no. Já s tím. Jsi tam s tím. Tak. Jdeme spát. Místo, aby jsi vypejkala to, co jsem ti dal za úkol, tak neděláš, víš? Jo, vypejkává. No. Určitě ne. Ale. Dubový na střechu, aby jsme měli vážení. No i když radši víc. No a potom updateu je to fakt jakože hodně rozkrešený. Ne, udělal jsem ty, co mám. OK, no děkuji bože. A ježiš, tak to nevadí, uh-huh. Se pak opravím. Já už jí mám, víš. Au, už mě zabíjí hlad. A nepovedlo. Už 50 hodin. 50 hodin. 50 hodin, no. To můžeš být v tahu, no, v to 50 hodin můžeš být na tahu. Ale už. Já se jdeš pro kámen, nebo jdeš si pro kámen? Jdu. Já se jdu pro kámen. Duš? Duš se, no. Duš se. Hledání serveru. A teďka. Ooooo. Oh. Máte odpadeno od serveru. No. Jsem to mohl udělat normálně takhle, ušetřil bych si práci, no. Hledání. Všiml jste si, že mám jiný jméno? Všiml jste si? Se pak opraví. No. Já jsem nic neschodil. No. Já si určitě vemu a odpím. No, mám si kalhotky. Mám už kalhotky. Nepromokavé a bude to. Jo. Jsem kivu? No, to jsem hezká. Módní přehlídka. A věd krabičky. Tak co vy tam trolíte? Jo. No. Já tady dělám masíčko. A tady dělám to. Nevím, dodělal jsi kozu. Ne, dodělal jsem ten kámen asi. Jo, kobl tam dal, fajn, super. Já se nedostanu na tam tu a stranu. A podívej tady díva, tam mám něco zadělat nebo ne? Ježiši, co, kde, tady? Tady. No jasně, tam se dotáhne, no. Ale z druhé strany to bude otočený, vidíš tady ze spoda. Já už na to nemám materiál. Takhle. No. Tady. Ne.
Tady bude takhle. Akorát, že ne z břízy, že jo. A z čeho? No, dubový dřevo, dubový prkna. Já tam nevyskočím. Takže vážení, já se s váma loučím a děti taky. Tak jsme něco jsme stihli. Samozřejmě, že celý barák není hotový, střecha zaostává a jiné věci, byli jsme těžit a 20 minut je pryč. Takže mějte se fanfárově. Les.